Ježíš řekl svým učedníkům: kdo vás přijímá, přijímá mne. A kdo přijímá mne, přijímá toho, který mne poslal. Kdo přijme proroka, protože je to prorok, obdrží odměnu prorok. Kdo přijme spravedlivého, protože je to spravedlivý, obdrží odměnu spravedlivého. A kdo by napojil třeba si jen číší studené vody jednoho z těchto nepatrných, protože je to učedník, amen pravím vám, nepřijde o svou odměnu. Tolik je slov dnešního evangelia. Milé sestry, milí bratři, skutečná opravdová křesťanská víra nepřináší přece nějakou procházku růžovou zahradou. Opravdová víra přináší rozkol. Říkáme tomu protivenství. Skutečná víra přivádí člověka třeba i do konfliktu, i v těch, řekl bych, nejosobnějších vztazích. Protivenství v rodině. Mnoho z nás to třeba zažilo na vlastní kůži. A stejně každý věřící si nakonec ten svůj kříž musí nést sám. Ovšem mnoho křesťanů to v takovém rozkolu, v takové konfliktní situaci raději vzdá. Vzdají ten boj víry, dobrý boj víry, nechávají se spíše třeba strhnout i na tu druhou stranu. Znám také spoustu věřících, kteří svou víru zamlčují, aby o nich ti druzí neřekli, že jsou to blázni v dnešní době, když věří v Boha. A nebo jsou tací, kteří prostě se snaží se svou vírou příliš neprovokovat. Ovšem ty dnešní verše, to dnešní evangelium nám chce říct něco jiného. Chce nás povzbudit. Povzbudit právě v tom, abychom ten dobrý boj víry skutečně bojovali a abychom ho nevzdávali. V tom evangeliu dnešního dne Pán Ježíš říká: kdo vás přijímá, přijímá mne. A kdo přijímá mne, přijímá toho, který mne poslal. Zkusme se možná teď na chvíli zamyslet nad tím, čím jako lidé působíme na své okolí, nebo čím lidé působí zase na ty druhé. Určitě jsme různí lidé a různí lidé různě působí na své okolí. Každý člověk má něco, co je důležité, nebo co on sám považuje za důležité ve vztahu ke druhým. Něco, co bychom chtěli, aby nás tak třeba ti druzí přijímali, aby nás tak viděli, aby nás tak řečeno normálně, pouličně, aby nás tak brali. Určitě je spousta lidí rádo, když se o nich mluví v dobrém. Třeba nějaký živnostník je rád, když na vesnici se o něm říká, ten je poctivý, ten pracuje dobře, kvalitně, nikoho neobírá, neokrádá. A nebo se řekne o někom jiném, ten to má v hlavě dobře srovnané. To je skutečně moudrý a rozumný člověk. Jiný je zase pyšný na svoje úspěchy, třeba v práci. Někdo, to nemusí být žádné velké věci, někdo je hrdý na to, že umí upéct buchtu, třeba líp než jeho maminka. Jiný je hrdý na to, jakým je skvělým hostitelem, hostitelkou. Další na to, jak je dobrý sportovec.
jak je dobrý na jazyky třeba, já nevím, jak je to dobrý kuchař, muzikant, řidič auta. To jsou tak věci, co mě teď zhruba napadají. Prostě každý bychom jistě u sebe našli něco, co umíme, něco, co nám jako lidem dává cenu. Něco, za co si nás třeba ti druzí váží, něco, v čem jsme i my sami těm druhým prospěšní. A samozřejmě nic se nemá přehánět, ale je to tak dobře. Určitě byste nechtěli žít s pocitem, nebo těžko se žije lidem s pocitem, že jsou k ničemu a že jsou bezcenní a že nic neumí. Jenomže tohle všechno, co jsem tady vyjmenoval, to jsou vlastnosti, kterými bychom třeba měli nebo chtěli působit na okolí, ale jsou to vlastnosti, kterými působí vlastně téměř každý člověk na své okolí. Ale my jsme křesťané. My máme ještě něco navíc. My máme něco, co máme jenom my sami. Přece jako křesťané, kdo přijímá nás, přijímá samotného Pána Ježíše. A v tom je naše výjimečnost. Víte, dobrý živnostník, takových je jistě víc, dobrý hostitel, výborná hospodinka, skvělý řidič auta, prostě perfektní domácí kutil. Takových je, lidí je spousta. Jistě si jich vážíme. Ale prostě my máme tu výjimečnost v tom, že kdo přijímá nás, přijímá samotného Pána Ježíše Krista. Že tedy ten, kdo přijímá nás, tak skrze nás jsou mu otevřeny ty cesty nebo dveře k Bohu. Otvírá se mu cesta ke spasení. A teď možná právě pro nás jako pro křesťany je tady chvilka k takovému malému zamyšlení. Co pro nás tedy skutečně víra znamená? Co tou vírou chceme vyzařovat do okolí pro ty tedy druhé lidi? Mluvil jsem tady o těch věcech ostatních a pro ty věci jsme třeba museli hodně udělat. Abychom byli dobří živnostníci, tak to chce hodně a hodně práce, času, zkušeností. Možná, že hodně investic. Dobrým řidičem, dobrou hospodyňkou se člověk taky nestává hned ze dne na den. Trvá to možná roky a roky praxe. Prostě tohleto nás jistě stojí mnoho sil. Ale co náš vztah k Bohu? Co naše víra v Boha? Je to stejné? Musíme se také opravdu hodně snažit, možná hodně investovat, možná hodně pracovat, aby i o nás platilo, že v nás lidé přijímají Pána Ježíše Krista? Jak se to vezme? Nelze na to odpovědět ani tak, ani tak. V každém případě je jasné, že každý vztah, tedy i vztah člověka k Bohu, je potřeba budovat. Je potřeba růst ve víře, jak říká apoštol Pavel. A tady se domnívám, že abychom si to nespletli, někteří si představují, že jako růst ve víře znamená, že člověk bude čím dál víc dokonalejší, svatější, svatější, až bude úplně svatý. No tohleto, sestry a bratři, je tak možná taková jiná cesta. Nevím, jestli slepá, ale určitě ne ta cesta, o které chci dnes hovořit. Prostě smyslem růstu ve víře je spíš ten, že je potřeba dávat
větší prostor, stále jakoby větší prostor Bohu v našem životě. Nejde o dosažení svatosti, to se tady na zemi stejně úplně nedá. A možná, že kdybychom dosahovali jenom té svatosti, mohlo by to vypadat taky jako taková ta zákonická nebo farizejská cesta. O to prostě nejde. Jde o to, abychom bojovali ten dobrý boj víry, aby tedy středem nás samotných v tom růstu ve víře nebylo to naše já, to naše ego, anebo ta naše tedy svatost, ale aby se centrem té naší osobnosti stával sám Pán Bůh. Řečeno jinak, na vysvětlenou, aby prostě to naše sobectví nahradila Boží, otevřená a naprosto svobodná láska. Abychom místo účtování s našimi bližními jim se pokusili nabídnout odpuštění. To je ten pravý růst ve víře. To je ta zvláštní snaha. Víte, ona je to opravdu zvláštní snaha v tom smyslu, že se vlastně snažíme, když rosteme ve víře, o to, abychom potřebovali stále méně obdivu od těch ostatních, stále méně ocenění, abychom sebou, kamkoliv přijdeme na návštěvu, přinášeli Pána Ježíše Krista do našich rozhovorů, do našeho myšlení. To znamená, vnášeli tam opravdu svobodu, lásku a odpuštění. A Pán Bůh skutečně vstupuje do našeho světa skrze nás, tedy skrze své učedníky, skrze křesťany. A nejenom, že vstupuje. My jsme dnes ještě v tom Božím slově tady vyslechli ještě jedno slovo. Pán Bůh, nebo Pán Ježíš tedy, tam mluví o odměně. Kdo přijme proroka, dostane odměnu. Kdo přijme spravedlivého, bude odměněn. Slyšíme tedy v tom dnešním evangeliu. Jenomže o jaké odměně je tu vlastně řeč? Pán Ježíš mluví o dvou odměnách. O odměně proroka a o odměně spravedlivého. Tedy za prvé, kdo přijme proroka, obdrží odměnu proroka. My víme, že když se řekne tedy prorok, tak se nám asi vybaví pár věcí. Třeba, že doma není nikdo prorokem. Nebo jsme slyšeli na jiném místě z Božího slova, že proroci jsou pronásledováni, mučeni a zabíjeni. Dokonce na mnohých biblických prorocích je vidět, že se snaží utéct před tím úkolem, protože být prorokem je skutečně do jisté míry nevděčná práce. Protože takový prorok vyřizuje ve světě Boží slovo, často je nucen zvěstovat Boží soud a upřímně. Kdo z nás rád slyší, že něco dělá špatně, že to s ním zde z kopce, že by se měl v něčem napravit. To lidé většinou právě neradi slyší. Prorok je prostě člověk, který se rozhlíží pozorně okolo sebe, který se ale nerozhlíží svýma lidskýma očima, ale rozhlíží se skrze ty oči víry. Vidí současnost Božíma očima. A tak prorok v beznadějné situaci, kdy už lidé klesají pod tíhou problému, kdy nevidí světlo na konci tunelu, tak prorok hlásá slovo o naději. On nevidí přece jenom utrpení okolo sebe. A nebo na druhou stranu, když zavládne všeobecný blahobyt, všeho je
dost, společnost je bohatá, tak prorok zase upozorňuje, že blahobyt a bohatství, hmotné statky nejsou smyslem a cílem lidského života, že to má být spása a věčný život. Prostě a jednoduše prorok nejde s dobou. Prorok je většinou o krok napřed, někdy ten krok jde jiným směrem. A to se málo komu líbí. Málo komu se líbí ten, kdo připomíná pravdu. A nechci být nějaký filozof, ne pravdu relativní, ale tu jednu jedinou absolutní pravdu, tedy Boží zákon. To se málo komu líbí. Nakonec takový prorok to může taky pěkně schytat. Mistr Jan Hus byl v tomhletom smyslu přesně takovým prorokem, o kterém je dnes řeč. A také mistr Jan Hus to schytal, byl upálen, protože říkal pravdu, protože byl tímto prorokem, protože nešel s tou dobou. Ale, sestry a bratři, prorokem může být člověk i v osobních vztazích. To je zcela jednoduché, nemusíme čekat na nějaké vidění. Třeba když někomu připomeneme, že nestačí si jenom stěžovat, že nestačí jenom nadávat, ale že každý člověk má svůj díl, třeba malý, ale přesto má svůj díl zodpovědnosti za stav věcí, jak jsou. Nebo když někoho kritizujeme, když nechceme nebo nemůžeme zamlčet Boží pravdu, i když je to třeba nepříjemné. Tolik k prorokovi, ale teď ta odměna. Kde je tedy ta odměna? Věřím v to, že ta odměna je v tom, že společnost, která neukamenuje svého proroka, má šanci se odvrátit od zlého. Možná, že tou odměnou je včas varovaný člověk, který se nedá na scestí. Tou odměnou je jistě situace, kdy někomu odpustíme a toho člověka to uzdraví. Tou odměnou je i to, když někomu dáme novou, jistou, pevnou naději v životě. Tedy, sestry a bratři, jistě není lehké být prorokem. Ale rozhodně jako křesťané se této role nikdy nezříkejme. Pokud vám lidé budou chtít naslouchat, pokud vás tedy ale uslyší, jistě z toho vzejde jenom mnoho dobrého. A ještě ta druhá odměna. Odměna spravedlivého, o které mluví pán Ježíš, když říká, protože kdo přijme spravedlivého, protože je to spravedlivý, obdrží odměnu spravedlivého. Tak jsme to vyslechli v dnešním evangeliu. Tady ale musím opět říct, tak jako cesta proroka je cesta složitá, tak také cesta spravedlivého je velice cestou trnitou. Co to znamená být spravedlivý? No, spravedlivý znamená nekrást, nedávat úplatky, tomu všichni asi dneska rozumíme, nebýt nějakým podvodníkem. To je samozřejmě také velice těžké, protože když se okolo sebe podíváte, tak vlastně vidíte celou plejádu mediálně známých podvodníků, kteří si neberou servítky a kteří se nebojí podmáznout toho správného úředníka. Tohle bychom ale dělat neměli. To bychom dělat neměli i za cenu, že prostě nebudeme mít takové výhody. Naše cesta není cesta podvodníka, ale naše cesta je cesta spravedlivého. A to i za cenu, že kolikrát vám vlastní rodina řekne, ale tak to tam měl podplatit, mohli jsme mít tohle a tohle. Ne, ne, ne.
My jako křesťané opravdu nesmíme dělat tyhle ty kompromisy. Za každou cenu máme držet pravdu, mluvit pravdu. A i když to třeba pro nás prostě není výhodné, možná, že i když to je pro nás třeba i nebezpečné. To všechno dělá spravedlivý, to všechno je cesta spravedlivého. A kdo přijme spravedlivého, obdrží odměnu. To je velice důležité, protože prostě, kdyby všichni byli takoví nespravedliví, kdyby všichni byli podvodníci, šlo by to s námi pěkně z kopce. Přece je radost mít, já nevím, poctivé zaměstnance, poctivé přátele, poctivé šéfy, poctivé politiky. To je přece radost. No, nebudu se vyjadřovat k realitě ovšem. Nejsem naivní, vím, že to tak není a že to tak nechodí. Přesto je potřeba být spravedlivý a také každého spravedlivého přijímat a podporovat. A samozřejmě, budeme-li tedy spravedliví, můžeme i ostatním pomoci, třeba tím, že se hned nezhroutíme z nějakého problému, protože my jako křesťané máme pevný základ, o který se můžeme vždycky opřít. Sestry a bratři, co říci úplně na závěr? Cesta proroka a cesta spravedlivého, tedy cesta skutečného následování Pána Ježíše Krista, není jednoduchá. Možná budeme vypadat jako blázni, možná se nás třeba budou snažit někteří umlčet. Ale je to cesta pravdy. Nevzdávejme tedy tuto cestu pravdy. Vždyť jako křesťané tomuto světu můžeme nabídnout mnohem víc, než jenom dobrý pocit z toho, že se nám třeba daří. Můžeme světu nabídnout nesrovnatelně mnohem víc něco naprosto jedinečného. A to je záchrana, to je evangelium, tedy ta radostná zpráva o záchraně člověka skrze Božího Syna Ježíše Krista. Amen.